Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskrityam Luzce Devim Saraswatim Vyasam Tato Jyamtirayet Nastamesya Bhadresu Nityam Bharata Sevyam Bhagavati Tamasloke Bhakti Bhakti Naistike. We are reading from Srimad Bhagavatam, 10th canto, chapter 37, The Killing of Keshi and Vyoma, text 25. Srimad Bhagavatam, 10. kapitola 37, zabití démonů Kéšiho a Vyomy, sloka 25. Bhagavanapi Govindo Hatva Keshinam Ahave Pashum Apalayat Palai Pete Vacha Sukavaha Bhagavanapi Govindo Hatva Keshinam Ahave Pashun Apalayat Palai Pete Vacha Sukavaha Bhagavanapi Govindo Hatva Keshinam Ahave Pasuna Palayat Palai Prete Vacha Sukavaha Bhagavanapi Govindo Bhagavanapi Govindo Keshinamahave Hatva Keshinam Ahave Pasuna Palayat Palai Titaya Pracha Sukava Prete Vacha Sukavaha Bhagavanapi Govindo, Bhagavanapi Govindo Vakeshina Mahave, Hatva Keshinam Ahave Shuna Palayat Palai, Pasuna Palayat Palai Prita Vraja Sukhava, Prete Vacha Sukavaha. What is this? Bhagavanapi Govindo Hatva Keshinam Ahave Pasuna Palayat Prete Vacha Sukavaha. What word translation? Bhagavan, Bhagavan Nevishipa, Ape, Api As, Govindaha, Govinda Govinda, Hatva, Hatva poté co zabil, Keshinam, Keshinam Demona Keshiho, Ahave, Ave Boji, Pašun, Pasun zvířata, Apálayat, Apalayat pásl, Pálaj, Alai spasáčky, Pritaj, Pritai kteří byli rádi, Vraja, Raja obyvatelům Vrindavan, Sukha, Sukha štěstí, Avaha, přinášející. After killing the demon Keshi in battle, the Supreme Personality of Godhead continued to tend the cows and other animals in the company of his joyful cow boyfriends. Thus he brought happiness to all the residents of Vrindavan.
Poté, co nejvyšší pán osudu zbožství v boji zabil démona Kéšiho, dál pásl krávy a ostatní zvířata ve společnosti svých veselých přátel pasáčků. Všem obyvatelům Rindávánu tak přinášel štěstí. Omakyan Timanasya Chinamsla Smakyan Takshram Tam Hina Tasmai Sugove Namo Chaitanyamanopistam Stapatam Yena Bhutaleshvam Rupkadhamyam Tadati Svapadantikam Vandeham Shiru Shiyuda Padakamanam Shirum Vaishnavam Sham Shirupam Jagajatam Sakanaragnatam Vitam Tam Sajivam Satvaitam Savadutam Parijana Saitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sakanalita Shivishakam Vitam He Krishna Guna Sinudina Bandhotiyat Pate Gopesha Gopka Kanta Radha Kanta Namastate Tapta Kansana Gaurangi Radhe Vindavaneshvari Vishavana Sudadevi Pranamama Hepe Banka Kalpavasha Kripasan Revasha Padnam Pavandhyo Vaishnavyo Namo Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Ram, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Vastaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swami Namo. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pacharani. Nirvashishya Sriyavadi Paspachai Desata Srila Prabhupada Ki. Can I have the Bhagavad Gita in English? So, Narada departed. Narada odešel. Narada spoke from the sky. He didn't show himself. Narada mluvil hlasem z nebe, neukázal se. And the Keshi demon was just killed, so the Krishna was still alone. The coward boys were a little further. Právě teď zabil démona Kéšiho a byl tam sám, protože pasáčkové byly v nějaké vzdálenosti ještě stále. Krishna, Narada was going to encourage Krishna to move up with his pastimes. Narada chtěl vlastně Krišnovi naznačit, povzbudit ho, aby posunul dál své zábavy. And to come to Mathura to protect his father and mother, Devaki and Vasudeva. Aby odešel do Mathury, aby tam ochránil svého otce a matku Devaki a Vasudeva. So Narada did not want that the residents of Vrindavan would hear that he suggested that Krishna would leave Vrindavan. A Narada nechtěl, aby obyvatelé Vrindávanu slyšeli, že to byl on, kdo řekl Krishnovi, aby odešel z Vrindávanu. Now, Narada said to Krishna, yes, you have killed all these demons. A Narada řekl Krishnovi, ano, ty jsi zabil všechny tyhle démony. And we see we are nearly at the end of the killing of the demons. I think Yoma is nearly the last one. My už se blížíme k tomu konci zabíjení těch démonů, k tomu poslednímu, to byl Vyomásu. And Narada said, yes, you kill these demons and you give them liberation. Narada řekl, ano, ty jsi zabil všechny ty démony a dal si jim osvobození. You are very merciful to them. Jsi k ním velice milostivý. You started with giving liberation to Bhutan. Začal si tím, že si osvobodil Bhutan. But she wanted to kill you. Ale ona tě chtěla zabít. But you were so merciful to her. Ale ty jsi k ní byl přesto tak milostivý. You gave him the position of a nurse of a mother in the spiritual world. Jsi dal postavení matky nebo kojné v duchovním světě. But your mission is also paritranaya sadhanam to protect the devotees. What with your devotees? Ale tvoje mise je taky paritranaya sadhanam, že ochraňuje své oddané. So, Takže yeah.
co s tím budeš dělat? So please come to Mathura and protect your devotees there. Takže prosím, odejdi do Mathury a ochraňuj se odané tam. So Narada was eager to see these pastimes Takže Nárada velice toužil spatřit ty zábavy. because it's Trikalagya, is his past, present, and future. On je Trikalagya, vidí minulost, přítomnost i budoucnost. So he said to Krishna, I want to see how you will kill Mustika and Shanura. Jak se to Krishnovi, já chci vidět, jak zabiješ Muštiku a Čánu. I want to see you how you marry 16,000 wives in Dvarka. Chci vidět, jak se oženíš se 16 000 manželkami ve Dváraci. I want to see how you will kill, how will you will punish and kill Paundraka. Chci vidět, jak potrestáš a zabiješ Paundraku. So he was very eager to see all this. Takže on velice toužil tohle všechno vidět. But it was private because the residents of Vrindavan would not appreciate that Narada Muni said you have to leave Vrindavan. Ale dělal to všechno privátně, protože nechtěl, aby obyvatelé Vrindavanu věděli, že Nárada řekl Krishnovi, aby odešel z Vrindavanu. Of course, in his aprakat lila, his unmanifested lila for us, he never leaves Vrindavan. Samozřejmě víme, že ve své aprakata neboli neprojevené líle, tak on nikdy z Vrindavanu neodchází. But in his prakat lila, he leaves Vrindavan. Ale ve své prakata líle, tak odchází z Vrindavanu. Yes, Narada is departed. Takže ano, Nárada odešel. And what does Krishna do? A co udělal Krishna? He continues herding the cows. Pokračuje v pasení kráv. He's called Govinda, the one who gives pleasure to the cows. Já jsem mu Govinda, ten, kdo těší krávy. And that was his enjoyment, to be a simple cowboy giving pleasure to the Gopas. Tak to byla jeho radost, to být jenom z pasáčky a dávat jim radost. So this verse of today says, after killing Keshi. Tady v tom dnešním verši je řečeno poté, co zabil Keshiho. So then it said in the Sanskrit the word ahave. Tady je to slovo ahave. Ahave means means that Krishna was not injured. To slovo ahave znamená, že Krishna nebyl zraněn. Because of his great strength. Protože on má obrovskou sílu. So his coward boys saw how Krishna killed his demon, Keshi. Sáčkové viděli, jak Krishna zabil toho démona Keshiho. So they felt, yes, we are under the protection of Krishna. Takže cítili, ano, my jsme pod Krishnovou ochranou. So why being fearful? Čeho bychom se měli bát? They lost all fear and they were very happy and pleased. Ztratili veškerý strach a byli velice šťastní. So, and all the people of Vraj were happy with Krishna herding the cows. Lidé z Vrači byli také šťastní, když Krishna pásl krávy. So he's a supreme lord, but what does he like to do is herding the cows. Takže on je nejvyšší pán, ale co on dělá rád? Pase krávy. Yeah. Of course, Krishna is affectionate to his devotees. Samozřejmě Krishna je nakonec si oddaný. So he wanted also to fulfill Narada's desire. Tak chtěl také splnit národovu touhu. So, of course, in order to continue his pastime, Narada could not remain there. Takže aby ty zábavy mohly pokračovat, tak Nárada tam nemohl zůstat. Because what Narada said was a bit offensive to the people of Vraj, to just think Krishna would leave Vrindavan.
Protože to, co Nárada řekl, že doporučil Krišnovi, aby odešli z Vrindávanu, to nebylo pro obyvatele Vrindávanu příjemné. So Krishna is Govinda, but also Bhagavan, the Supreme Lord. Krishna je Govinda, ale také Bhagavan, nejvyšší pán. And his Bhagavan feature in this pastime has been shown that how he killed Keshi. A ten jeho rys Bhagavana v této zábavě se projevil způsobem, jakým zabil Keshiho. It indicates his great power, his strength. To ukazuje jeho obrovskou moc a sílu. So he continued herding the cows, and the cowherd boys were pleased with Krishna having killed Keshi. Takže on pokračoval v pasení kráv a pasáčků a byli rádi a potěšení s tím, jak Krishna zabil Keshi. And the Vishnu Purana is mentioned how these cowherd boys were glorifying Krishna. Ve Vishnu Puráně je popsáno, jak ty pasáčkové opěvovali Krishnu. Because when Krishna killed Keshi, the cows and the gopis were very astonished. Když Krishna zabil Keshiho, tak všichni gopi a gopové byli velice ohromeni. They praised Krishna, but with great anuraga, great attachment. Chválili, opěvovali Krishnu s velkou připoutáností anurága. Seeing Krishna has killed Keshi, the cowards and their wives were overjoyed. Když viděli, jak Krishna zabil Keshiho, tak všichni pasáčkové, pasáci a jejich manželky byli potěšeni. They were freed from all obstacles, all fatigue. Byli osvobozeni od veškerých překážek a únavy. So they welcomed beautiful Krishna with pleasing words and worshipped again and again. A přivítali Krishnu příjemnými slovy a znovu uctívali. That's mentioned in the Harivamsa. Je popsáno v Harivamše. It is the Aracharyas say that Keshi was killed within Vraj. Acharya říkají, že Keshi byl zabit v oblasti Vraji. Of course, Narada also praised him when he came to speak to Krishna. A Nárada, když přišel mluvit s Krishnou, tak ho také opěvoval. But after Narada left, the Kaura boys continued to praise Krishna. A když Nárada odešel, tak pasáčkové pokračovali v tom opěvování Krishny. Of course, this pastime of killing Vyomasura, that's what can we learn from it. Tak co se můžeme naučit z té zábavy zabití Vyomasury? It is somewhere in the scriptures, and I have the reference somewhere in my notebook. A je to popsané někde v písmech a já mám to napsané, kde to je poznámky v bloku. After the Keshi demon was killed, Tady, když byl zabit Keshi demon, Kamsa became very disappointed. Kamsa byl velmi zklamaný a zasmušený. He said, I send all these powerful demons and they are all killed. Říkal si, poslal jsem tam všechny ty mocné démony a všichni byli zabiti. So he was sitting on his throne with his head down. Seděl na svém trůnu a měl svěšenou hlavu. And Vyomasura, one of his friends, appeared. A pak tam se objevil Vyomasura, jeden z jeho přátel. And Vyomasura said to Kamsa, a Vyomasura Kamsovi říká, that don't worry, neboj se, I will kill this Krishna. já toho Krishnu zabiju. I will bring him to you within 4 hours from now. Během 4 hodin od teďka ti ho přinesu. But Kamsa was with his head down, was lamenting, and even did not look at Vyomasura. Ale Kamsa se svěšenou hlavou pořád naříkal, vůbec se na Vyomasuru ani nepodíval. But anyway, Vyomasura had a plan to go to Vrindavan. Vyomasura udělal plán, že půjde do Vrindavan.
And that we will hear in this pastime what his plan was. A v té zábavě uslyšíme, co byl ten plán. He wanted to cheat Krishna. Chtěl Krišnu podvést. Dat Vymasur, wat anahta dus hier represent. Jakou anartu zastupuje Vimasa? He represents the anahta of associating with with cheaters, with rascals. On reprezentuje anartu, když se někdo služuje s podvodníky a velibáky. And praising those who present themselves as an avatar. A když někdo objevuje ty, kteří se prohlašují za avatáry. Yeah, praising false avatars. Když někdo objevuje falešné avatáry. So that's associating with materialistic people. Takže je to vzrušování materialistických lidí. It's very dangerous. To je velmi nebezpečné. Even simple non-devotees, association with non-devotees is dangerous. Dokonce i vzrušování s obyčejnými neoddanými je nebezpečné. Can be very dangerous. Velmi nebezpečné. Why? Proč? Because they think they are the body. Protože oni si myslí, že jsou toto tělo. And they speak out of their realization, I'm the body. A když mluví, tak mluví vlastně v rámci té své realizace, já jsem tohle tělo. Everyone in this world is teaching you are the body. Každý v tomto světě vás bude učit, já jsem tohle tělo. You are born in this country and you are belonging to this country. Narodil se v téhle zemi, patříš téhle zemi. Nationalism is born. To je nacionalismus. And that is the body concept of life. To je tělesné pojetí života. And everyone inspires you to be a good citizen. Každý ti říká, že máš být dobrý občan. And that the goal of life is to enjoy the senses and the body. A cíl života je užívat si smyslu a těla. That in school you are taught you are the body. Ve škole tě učí, že jsi tohle tělo. And they are preparing you for a successful life of sense gratification. A připravují tě na úspěšný život smyslového požitku. Yeah, you must study nicely, then you have a good job. Musíš dobře studovat, abys měl dobrou práci. And when you have a good job, then you can marry. Když budeš mít dobrou práci, tak se můžeš oženit. Have a good wife. Mít dobrou ženu. Many children. Hodně dětí. And all these children will give you pleasure. Všechny ty děti ti budou těšit. And then all these children, they will be also successful, go to school and get a nice job and marry and all that. A všechny tvoje děti budou také úspěšné, budou studovat a budou mít dobrou rodinu. But unfortunately, these things are not happening in this world. Na neštěstí tyto věci se v tomto světě nedějí. So everyone brings you an illusion. You are bombarded you are bombarded with advertisements. Takže všechno, co tady je, tak je k tomu, aby nás uvádělo do iluze. Jsme neustále bombardováni reklamou. How you can give pleasure to the senses and the mind and the body. Jak můžeš dávat požitek smyslu a mysli a tělu. And even people go to the university. A někteří lidé chodí i na univerzitu. To learn to exploit this material energy. Aby se tam učili a vykořistovat hmotnou energii. Get a master's in business administration. A získat titul v obchodním managementu. So that you understand the systems. Abyste pochopili ty systémy. How to get the highest profit with the least
with the least effort. Jak získat největší zisk s nejmenším úsilím. And principles of management, how to control others and keep them also in illusion that they think they are happy. A budu vás tam učit zásady managementu, jak ovládat ostatní a jak ostatní uvádět do té iluze, že budou také šťastní. So schools, universities, they are generally educational institutions where they teach ignorance from the spiritual perspective. Takže školy a univerzity jsou instituce, kde z duchovní perspektivy vás učí nevědomost. What is good association? What is good association? Takže co je dobrá společnost? A good association is Guru, Sadhu, Shastra, Krishna says. Krishna říká, že dobrá společnost je Guru, Sadhu, Shastra. He explains it in the 13th chapter of Bhagavad Gita, To říká v 13. kapitole Bhagavad Gita, verse 5. sloka 5. He refers to Guru, Sadhu and Shastra. Tam se odkazuje na Guru, na Sadhu a Shastra. And that's our guidance. A to je naše vedení. Guru and Sadhu, that's the good association. Guru a Sadhu, to je dobrá společnost. But Vyomasur, he takes the association of rascals. Ale Vyomasura se združoval s darybáky. And they help him to remain a good demon, to stay into illusion. A oni mu pomáhají, aby zůstal dobrým démonem, aby zůstal v iluzi. So that brings us to the point of that's a meditation we can take from this lesson. Takže tohle nás přivádí k tomu bodu, vlastně jakou meditaci si můžeme poučit z této. Do I take association of people who are keeping me in illusion? Združuji se s lidmi, kteří mě udrží v iluzi. Like King Paunraka, he was thinking that he was Krishna. Jako král Paunraka, on si myslel, že on je Krishna. And all his ministers said, yes, you are Krishna, and they worshipped him as the Supreme Personality of God, and they kept him in illusion. A všichni jeho ministři souhlasili a říkali, ano, ty jsi Krishna. A uctívali ho jako Krishnu a udržovali ho v té iluzi. So people in general are doing the same thing. Oh, life is meant to enjoy, so please enjoy. A lidé všeobecně dělají to samé. Říkají, ano, život je určen k požitku, tak prosím, uživej si. Oh, this person has entered the sect. He cannot enjoy anymore. A tenhle člověk vstoupil do sekty, už si nemůže užívat. What a poor guy. To je chudák. These are stupid people. To jsou hlupáci. So they keep you, they think you are an illusion. Takže oni si myslí, že ty jsi v iluzi. Get them out of it. Get them out of it. Měli byste je z toho dostat. So that's Vyomasur. Takže tohle je Vyomasura. But another lesson we can learn from this verse is, A další lekci, kterou si můžeme vzít z tohohle verše, and it's more in the purport. to je spíše v tom výkladu. Purport of Jiva Goswami and Sanatana Goswami, which we discussed. Výkladu Jivy a Goswamiho, Sanatana Goswamiho, který jsme rozebrali. The cowherd boys were happy and without fear, having seen Krishna, killed his Keshi demon. Pasáčkové byli šťastní a beze strachu, když spatřili, jak Krishna zabil tohohle Keshi demona. So they felt protected by Krishna. Takže oni se cítili zcela Krishnou ochráněni. So that is our point. Devotees take shelter of Krishna and they act under Krishna's
protection. To je ten náš bod, že oddaní ty mají učiště u Krišny a jednají pod Krišnovou ochranu. 18th chapter of Bhagavad Gita, verse 58, I think, 18. or kapitola 57, 57. 18:57. So it says, Setasa Sarvakarmani Mai Sanyasyamattva Buddhi Yogam Upasvita Machita Satatam Bhavan. In all activities, just depend upon me and work always under my protection. In such devotional service, be fully conscious of me. Ve všech činnostech buď závisí na mě a jednaj vždy pod mou ochranou. V této oddané službě si mě buď plně vědom. So, how to get this protection? Jak získat tuhle ochranu? So that's explained in the purport. A to je vysvětleno ve výkladu. So when one acts in Krishna consciousness, he does not act as the master of the world. Ten, kdo jedná svědomím Krišny, se nechová jako pán světa. Just like a servant, one should act fully under the direction of the Supreme Lord. Každý by měl dělat vše podle nařízení nejvyššího jako obyčejný služebník. So that's the point, that one should always act under the protection of Krishna. To je ten bod, že máme neustále jednat pod Krišnovou ochranou. One is under the protection of Krishna if one follows Krishna's instructions. A my jsme pod Krišnovou ochranou tehdy, když následujeme Krišnovy pokyny. When Yudhishthira Maharaj was thinking Když ten Maharaj si myslel, that all this battle of Kurukshetra had been fought just to bring me on the throne, tahle bitva na Kurukshetře se odehrála jenom kvůli tomu, abych já mohl sedět na trůně. and they killed millions of Kshatriyas have been killed just to bring me on the throne. I will go to hell life after life. A miliony kšatriů byli zabiti jenom proto, abych seděl na trůně a půjdu za to do pekla na život za životem. Even Krishna could not convince him. Ani Krišna ho nedokázal přesvědčit. But he arranged that Bhishmadev would speak to him. Ale Krišna zařídil, aby k němu promluvil Bhishmadev. Bhishmadev was lying on a bed of arrows. Bhishmadev ležel na lůžku ze šípů. All the blood was out of his body. Veškerá krev vytekla z jeho těla. But still, by a blessing he got from the demigods, he would not die until he wanted. Ale přesto díky požehnání Bohu on žil, protože on mohl opustit tělo, kdykoliv si přál. When the Pandavas appeared before him, A pak se před ním zjevili pándovci. so Krishna took away all the pain from Bhishmadev's consciousness so that he could speak without hindrance. A Krišna vlastně způsobil, že Bhishmadev necítil žádnou bolest, aby mohl bez problémů mluvit. And he was very happy to see the Pandavas in royal retinue. Byl Yes. velice šťastný, když spatřil před sebou pándovce v královském průvodu, v královském oblečení. That was his inner desire that they would rule the world. Že to byla jeho vnitřní touha, že on chtěl, aby oni vládli světu. And that desire was now fulfilled. A jeho touha byla teď splněna. And then he addressed Yudhishthira Maharaj. A on pak oslovil Yudhishthira Maharáže. Said, one who always acts according to the principles of religion, Řekl ten, kdo neustále jedná podle náboženských zásad, he will always be protected by these same principles. tak bude neustále ochraňován těmi stejnými principy. If we always follow Guru, Sadhu and Shastra, we are always protected by this principle, religious principles. Krishna protects us. Pokud následujeme neustále guru šástra,
sádu a šástku, tak jsme neustále ochraňováni těmito náboženskými principy. He said, Krishna, the Supreme Personality of Godhead, is here sitting before me. A řekl, Krishna, nejvyšší osobnost božství, teď sedí tady přede mnou. And it was his plan A to byl jeho plán, that his supreme will. jeho nejvyšší vůle. He wanted to bring you on the throne because he wanted a pure devotee to rule. On chtěl, aby usednul na trůn, protože si přál, aby vládnul čistý oddaný. So as long as we are following Krishna's instructions, then we will be protected by Krishna. Dokud následujeme Krishnovy pokyny, tak budeme Krishnou ochraňováni. That and in the Prabhupada, Srila Prabhupada said, yes, for Arjuna it was easy to act under Krishna's direction because Krishna was there instructing him. A Prabhupada píše ve významu, že pro Arjunu bylo snadné následovat Krishnovy pokyny, protože Krishna byl přímo před ním. How do we do what Krishna wants in our present situation? Ale jak my máme dělat to, co Krishna chce v naší současné situaci? Prahlāda Maharaj asked Prabhupada, how do I know what Krishna wants me to do? Prahlāda Maharaj se jednou zeptal Prabhupády, jak mám vědět, co Krishna chce, abych dělal? Srila Prabhupada replied, you will do the wrong thing. Prabhupada odpověděl, ty uděláš špatnou věc. That's interesting. Bylo zajímavé. But it's here, Srila Prabhupada writes, if one acts according to the direction of Krishna in this book, ale Prabhupada tady píše, pokud někdo jedná podle Krishnových pokynů v této knize, as well as under the guidance of the representative of Krishna, a také pod vedením Krishnova zástupce, then the result will be the same. Tak ten výsledek bude stejný. So our only goal of life is to act in Krishna consciousness, which means just to satisfy Krishna. Že náš jediný cíl životní by měl být vědomí Krishny, to znamená jenom uspokojovat Krishnu. Then Srila Prabhupada in the Prabhupada speaks about the mentality which we should have while doing our service. Srila Prabhupada ve výkladu mluví o mentalitě, kterou bychom měli mít při vykonávání služby. So he says, I've been appointed, one should think that I've been appointed to discharge this particular duty by Krishna. Krishna appointed. Prabhupada píše, měli bychom si myslet, Krishna mě určil, abych plnil tuto povinnost. So while doing your duty, if you think like that, you think always of Krishna. Takže když takhle přemýšlíte při vykonávání všech povinností, tak neustále myslíte na Krishnu. So that's perfect Krishna consciousness, Srila Prabhupada. Prabhupada říká, že toto je dokonalé vědomí Krishny. And one should act according to the order of Krishna. Měli bychom jednat podle pokynu Krishny. And that order comes to disciplic succession from the bona fide spiritual master. A tento pokyn přichází z žákovské posloupnosti skrze právého duchovního mistra. Therefore, the spiritual master's order should be taken as the prime duty of life. Proto pokyn duchovního mistra by měl být přijat jako největší životní povinnost. So if one gets a bona fide spiritual master and acts according to his direction, then one's perfection of life in Krishna consciousness is guaranteed. Jestliže se někdo stane žákem pravého duchovního učitele a jedná podle jeho nařízení, je zaručené, že dosáhne dokonalosti života. If we are always acting and engage in pleasing the spiritual master by following his instructions, Pořád jednáme a těšíme duchovního učitele následováním jeho pokynů.
then we attain perfection. tak dosáhneme dokonalost. So what does Srila Prabhupada wants us to do? Tak co chceš, Prabhupáda, aby jsme dělali? Spreading Krishna consciousness. Bychom šířili vědomí Krishny. That's also what Krishna says in Bhagavad Gita. To říká Krishna taky v Bhagavad Gita. There will be no one more dear than the one who shares his knowledge with others. Nikdo mi není dražší než ten, kdo dává tomuto poznání. And then we are under the protection of Krishna. Pak jsme pod Krishnovou ochranou. That's an important point to understand, To je důležitý bod, který musíme pochopit. as that will lead us to purification of our consciousness and be situated correctly in our relationship with Krishna. Protože tohle povede k očištění našeho vědomí a tomu, že budeme správně umístěni ve našem vztahu s Krishnou. And that's the beginning of this pastime. To je začátek těchto zábav. Vyomasura we will continue tomorrow. S Yomasurou a budeme pokračovat zítra. Any question? Nějaké otázky, komentáře? This continue, this shlokas continue. Matchitax adogani prasada tarishas patachit ankaram ashrosh. Yeah. You will be lost. We will be lost. This is a big statement. Yeah, that's Krishna does that. Maybe translate. Ten verš, Pokračuje. Karma karmána ještě pokračuje, tam Krishna říká, že pokud nebudeš to následovat, tak bude zničen, což je docela tvrdý výrok. Yeah, if we act out of false ego, thinking we are the body in illusion, then we are lost. Když budeme jednat podle falešného ega, myslet si, že jsme tělo, v iluzi, tak budeme ztraceni. Krishna does that a few times in Bhagavad Gita. Krishna to říká párkrát v Bhagavad Gita. If you do this, you have that result. If you do that, you have another result. Když uděláš tohle, budeš mít tento výsledek, když uděláš něco jiného, budeš mít tam ten výsledek. Yeah, at the end of the fourth chapter, he says, yes, when the word faithful in this knowledge, he will attain perfection. Na konci čtvrté kapitoly říká, že ten, kdo je věrný tomuto poznání, tak dosáhne dokonalost. But the Ashradadana, the one who has no faith in this knowledge, no hope. Ale ten, kdo je Ashradadhana, kdo nemá víru v toto poznání, tak pro ně není to. Or asura आप मूढ़ा जन्मानि जन्मानि Yeah. Mangati. Yeah. So at the end of Bhagavad Gita, Krishna says to Arjuna, now I told you everything, now do what you want to do. A na konci Gity Krishna říká Arjunovi, teď jsem ti všechno řekl a teď dělej, co chceš. One devotee said to me, yes, that instruction of Krishna I always follow. A jeden odaný řekl, no, tento Krishnův pokyn já vždycky následuju. But it's up to us Že je to na nás. that to follow Krishna's instructions or not. Je to na nás, jestli budeme Krishnovi pokyny následovat nebo ne. But Krishna said, okay, if you don't follow, that's the result. Krishna říká, jestli nebudeš následovat, tak tohle bude výsledek. So it's our free will. Je to naše svobodná vůle. Good. Thank you. Thank you very much. Chandra Srimad Bhagavatam ki jai. Srila Prabhupada ki jai.